You know, if this keeps up, I'm gonna open a spare parts shop. Víte, je to podobný případ, jako to bylo s tou rukou. Taky noha byla odtržena od těla zaživa. No, he's wearing alligator wingtips with lips in them. Vypadá to, jako kdyby to byl nějaký krokodýl, stopy krokodýlích zubů. Ale samozřejmě nemůžeme taky vyloučit, že to jsou, že to dílo nějakého fanatika. Ano, našli jste posud statky našeho spolupracovníka. Víte, on s náma někdy spolupracoval, to je pravda. A kdy tady byl naposled? Podívejte se, my už s ním dlouho nepracujeme, my děláme z toho jiný výcvik, výzkum. Ale ještě jednu věc bych potřeboval vědět, je možné, aby se tělo psa zvětšilo rozkladem na normálně dvojnásobný rozměr? Ne, to možné není. Víte, ale nás tyhle ty věci nezajímají. My tady máme velice přísně regulovaný výzkum. Mimochodem, proč ty zvířata nevydávají žádný zvuky? To je velice jednoduché. Mm-hmm.